Takže, zase lidi, vydává se dalšího videa a tentokrát se ještě jednou podíváme na tank S77 uh, z Weffentrager lootboxů, uh, který se stal mým docela oblíbeným strojem. Je to uh, taková příjemná kombinace faktorů, kde asi to, co ten stroj zraňuje nejvíc, není úplně dobrý gunner A uh, samozřejmě máte 460 Alfů, což je potřeba zohlednit, ale i přesto to tělo se nechová úplně fajn. Ale. Pokud máte uh, situace jako je třeba v této bitvě, kde můžete jet na blízko, tak to tolik nevadí. Ten tank má uh, dost solidní pancíř, a který kazí v podstatě jenom, řekněme, docela velká kopulka. Není opravdu těžký trefit, navíc um, ona ještě jde takhle malinko dolů. I tady, takhle, i tady tohle to se dá trefit s damage. A uh, někdy jsem až překvapenej, jak dobrý hráči v World of Tanks jsou a jak dobře jim to aimí na tu kopulku. Ale tím, že nějak extrémně netrhádím staty nebo něco takového, tak jsem se rozhodl této bitve, že ten stroj trošku otestuju a vystavím ho a malinko na hmm, takovým stres testu. A to je to, že rovnou pušnu tady tuto pozici. A ten taky je docela rychlej s turbem, je jak vidíte, 45. Hmm. A výhoda tady toho, když máte uh, rychlej tank, je ta, že vy tady můžete být ještě dřív, než oni stihnou na tu pozici dojet, hlavně pokud jsou to třeba dvě s 75 což je takový uh, vlastně docela výmluvný, protože 75 je tank, který se určitě s tímhle tím strojem srovnat dá, um, aspoň do určitý míry to taktéž. Devítková opancéřovaná německá heavy a uh, to, že tady mám proti sobě právě dva tyhle ty tanky je podle mě docela zajímavý. Tady uh, v praxi vidíte, že uh, když někdo střílí za A a a za B moc nemíří, tak té s 7 drží docela solidně. Um, ať už je to vrchní plát, ať už je to ta věž, tak uh, opravdu ten stroj um, dokáže fungovat. Ve chvíli, kdy někdo začne mířit a uh, dává si na čas s tím, že opravdu ej tu vaši kopulku, tak to je o dost, o dost horší. Ale to dělo naproti třeba s 75 c bych řekl, že funguje efektivně. Vy máte sice o 70 menší alfu, což je velký rozdíl. A uh, to, to, už se mi nepovedlo úplně tahle rána. Uh, ale ten reload, který je o 3 vteřin lepší, já si nejsem jistý, jak je to s DPM, -ky. řekl bych, že je podobný. A uh, asi bych si ty, že s 77 má o něco málo lepší. Ale ta rychlost toho reloadu, kde vy máte nabitou ránu předtím, než ji nabije ta s 75 pokud teda nemá stokový dělo, tak uh, ta rychlost toho reloadu je hrozně, hrozně příjemná. No, a v této tý bitvě v podstatě vidíte, jak jeden uh, agresivní tank dokáže zastrašit uh, tři hráče. V podstatě jednoho jsme tady zničili, jeden je na půlce HP, neli na třetině a uh, ta i 7 odjela. A to je jenom tím, že prostě hrajete agresivně. Takže uh, tady to bylo docela hezky vidět, co ta 7 ička dokáže. Tady nutno dodat, že... Um, tady nutno dodat, že to, jak to se to tady vyvíjí, je hodně jen tím, že prostě tyhle ty nebyly dobrý hráči. Jo. Prostě, prostě faktem je, že to nebyly dobrý hráči. Uh, ať už ta IS7 nebo ty dvě SNS5, uh, to jestli měli nebo neměli tank ve stoku nic na tom, že prostě to nezahráli dobře. Kdyby to byly trošku lepší hráči, tak uh, to mám větší problém. No a tady se teďka objevily trošku trable, protože přijíždí uh, e, 3 a tady je výhoda té SNS7. Ona to je někdy výhoda, někdy nevýhoda. Ale tady, kdybych měl třeba SNS5, tak ta E3 se dokáže přestat tuto tu zeď malinko zvednout a díky tomu, že má pořád co do dělá, tak by mě stříl, kdybych měl S 75 do věže. Ale ta 77 je tak nízká, že on tu moji věž nevidí. Takže já tady můžu bezpečně hrát za touhletou uh, zdí a nemusím se bát toho, že by mě farmil do té kopule. Uh, jinak uh, to, co jsem zmínil o té kvalitě těch hráčů souvisí podle mě s takovým větším fenoménem. A to je to, co si hodně lidí stěžuje a stěžovalo u uh, toho videa, kde jsem uh, mluvil o tom, jak je to vlastně s tím, jestli vodka umírá nebo neumírá. A hodně lidí si stěžovalo ty turbohry. A já na to možná udělám ještě jedno video samostatně, nevím, jestli by vás to zajímalo. Jinak tady docela důležitý moment. A jakmile ta E3 vystřelila, tak je jasný, že musíme zabít tu 75. TD je vždycky silný jenom tehdy, když má někoho, kdo by ho kryl, aby ho někdo neobjel. V tuhle tu chvíli, co ta E3 vystřelí, tak je jasný, že musíte, a nad na tím jsem celou dobu přemýšlel v týře, jakmile on vystřelí, musím se rozjet, tady toho mám na ránu, zabiju tu 75, nechám E3 být, ale potom mám za sebou tu E5, která je stále ještě full HP. A ve chvíli, kdy prostě pojedu za tu E3, tak buď ta E3 musí odsouvat, což znamená, že ta E5 může hrát na toho vzora, a nebo, uh, a já se můžu schovat tady, a pokud on na mě pojede, tak ho ta E5, případně ta 705, tedy z farmy. A nakonec jsem teda jel zpátky, Očkoliv teďka zpětně si myslím, že to nebyla dobrá play. Jo, já vím, proč jsem jel zpátky, já jsem zpátky kvůli tomu vzorovi. A uh, ta E3 mi teda pušnula. Takže tohle se, tohle bych neřekl, že je dobře zahraný ode mě. Ale, si to není ani dobře zároveň do té E3, protože, samozřejmě, že tím, že na mě takhle puštilo, tak dostal tady od té wafle úplně šíleně vyvazáno, já jsem jenom dopnu. A dokončím tu myšlenku, um, to, že se dějou ty turbo hry, je absolutně věc, která jako nejde se stát, aby se neděla, jo. Nejenom turbo hry, ale i hry, který končí třeba 15-3, 15-2, teda, teda. Um, ono se stačí podívat na to, že, i když proti sobě a já zkusím tu myšlenku říct oprosti tady toho videa, jo? Omlouvám se, ten replay bude dál ještě pokračovat. A stejně řeknu, možná ji rozvedu v nějakým jiném videu. Ale každopádně, i když proti sobě stojí dva stejně dobrý týmy, například v Clan Rivals, v nějakých turnajích, tak i potom můžou bitvy úplně bez problémů mezi dobrýma týmama končit třeba 15 na nebo 15 2, jo? I když to spolu stojí proti sobě dva prostě stejně silný týmy. A uh, ten fenomén, který prostě musíte s tím počítat a vždycky to v týře tak bude, že ty hry nebudou skončit vyrovnaným výsledkem, není nutně v matchmakingu, ale je v principu té hry, je v principu toho, že jakmile jeden tým vyhrává, tak se to nabaluje jako sněhová koule. Tím, že ten tým vyhrává, tak má víc děl, víc HPček, může víc tlačit a stále tlačí ten tým který prohrává víc a víc před sebou. A tím, že ten tým prohrává a nemáte děla, kterýma se musí bránit, tak dokáže vyhrát v podstatě jenom pokud ten uh, vítězný nebo ví, uh, tým, který vyhrává na začátku, uh, udělá nějaké chyby. nebo dokáže vyhrát díky MAP design. To jsou dvě věci, jak dokážete ve World of Tanks zvrátit uh, bitvu, kde prohráváte. Jako třeba oni teďka prohrávají o 4, o, teďka je to 4, proje osobní zábeček. To už je prostě moc. Ale. Um, pokud je ta hra, pokud je to na mapě, která je balancovaná, obě dvě strany mají prostě podobné podmínky a jedna z nich vyhraje ty začáteční trady, tak jako jsem to tady třeba udělal já, tak pro tu proherní stranu je minimum, absolutní minimum možností, jak se z té situace dostat ještě zpátky. A tak je ta hra designovaná. A očekávat, že to tak nebude, je naprosto naivní. A, a vy byste mohli kantrovat, ale teď to tak jako jí bylo vždycky. A nebo teda, teď to tak nebylo vždycky, teď to až v poslední dobou bylo to tak vždycky, to, že hry končí nevyrovnaným výsledkem 15-3, 15 15, 15, 15, 15 5, bylo daný, uh, se dělo vždycky. A jediný, co se nedělo vždycky, bylo to, že dřív to trvalo malinko díl. Ale trvalo to malinko díl, protože za A ty tanky nebyly tak dobrý, takže jim trvalo díl zamířit, díl nabíjeli um, a a To se malinko balancuje tím, že mají teďka víc HPček. A za druhý, ty mapy byly totální trash, který, neříkám, že jsou mapy super, by the way, to nejsou, ale Uh, když se bavíme o letech těch 14, 15, 16 a teda teda, teda tady někdy prostě dávno, tak ty mapy byly tak hrozně udělané, že jakýkoliv move, který jste udělali, jakákoliv play, jakýkoliv rozhodnutí, kdy jste chtěli být proaktivní, bylo vždycky potrestaný někým, kdo nic nedělal. Ten, ten systém, ten, ten, princip toho, na co já nadávám doteď, tady těchto těch tupejch křovíček prostě, kde týpek odejde 50 metrů, tady stoupne a čumí tady celou hru, tak tenhle ten princip tady toho balkónku byl v letech, kdy já jsem začínal hrát World of Tanks daleko běžnější. A ano, máte pravdu, ty hry v průměru velmi pravděpodobně trvaly díl, a, ale bylo to za cenu toho, že ta hra trvala v průměru třeba 8 minut, teďka bude mít v průměru třeba 6, něco takového. Ale ty dvě minuty navíc z toho rozdílu jsou dvě minuty, kdy čumíte a nemůžete nic dělat. Jo. Minimálně to je teda moje vzpomínka na hráče Heaven a Medek na mapě, jako byl Komarín, Starý Redshire, Jižní pobřeží a další. Jo. Um, takže to bych jenom tak zmínil um, a myslím si, že tady v této situaci a tam na ten replay je toho krásným důkazem. Proč ta hra skončila 15.4? Malinko si ji jenom zanalizujeme. Proč skončila 15 to, to, je typický hra, na kterou byste nadávali. By i hra, která trvá 15.4, trvala 6 minut, jo, což nejsou úplně ty 2-3 minuty, co tam lidi píšou do komentářů. Ale to je jedno tohle to, že to skončilo 15:4 je problém, jo, pro hromadu z vás. Pro mě to třeba problém není, mě to nevadí. Já s tím nemám problém. Ale hodně z vás na to nadávalo. Tohle byl důvod, proč se to hrát, já si chci pořád Dobře, ale proč se to stalo? Stalo se to proto, že tyhle ty tři týpci, za A já jsem byl agresivní a já jsem zahrál dobrou play, to za A, jo, zahrál jsem prostě dobrou play. Ale ta play je kontrolovatelná tím, kdyby oni do mě nevystřelili, to jestli je APčka nebo ne, může hrát malou roli. Ale oni vůbec se mířili, jo? Oni vůbec se mířili a prostě ostřílili mě tady, tady mám nějaký bounce někde tady na tom vrchním plátě, nevím, nevím, nevidím teďka přesně, že na věži, že už zmizeli. Ale ty týpci nemířili, zatímco já jsem mířil, já jsem probil každou ránu, co jsem vystřelil, oni každou ránu, co vystřelili, bounceli, Ti z vás, kdo hrajete nápor, víte moc dobře, jak důležitý je probít v každou ránu. Jo? To, když máte souboj 1v1, a jeden týpek probí a druhý neprobí, znamená, že ten, kdo probí, vždycky vyhraje a ten, kdo neprobí, vždycky prohraje. A dokonce i v takový moment, kdy já mám devítkový tank a ten proti mi má desítkový tank, protože potom je úplně fuk, čím vás bounce, jestli je to dělo z IS-7 nebo s SNS-5. -ky. A samozřejmě, že se to bude dít, protože běžný hráč World of Tanks má, já nevím, pátnu tisíc venko, má pět tisíc osobko, nebo na, na desítce na střídy. Průměrný nástřely na desítkách jsou 18, 17, 19 damage za bitvu. Což v praxi znamená, že 19 damage za bitvu jsou čtyři probitý rány s IS 7 Ten člověk probije čtyřikrát ránu. Každý, skoro každá desítka a její nástřely je menší než jsou HPčka toho tanku. V praxi to znamená, že prostě průměrný hráč World of Tanks ne úplně dobře ví, co dělá. A je to naprosto OK. Ale proto, že tam jsou lidi, kteří neví, co dělají, tak když se na jedné pozici na té mapě střetnou s někým, kdo ví, co dělá, tak ten, co ví, co dělá, je schopný toho využít. A tím, že toho využije a nemá třeba proti sobě ten, ten counterbar, proto taky hromada těch her, který já vyhrávám, končí takhle, je ta, že já jsem ten rozdílový hráč. A to není o tom, že bych se tím potřeboval nějak flexit nebo chlubit, ale takhle to funguje. A já jakožto ten rozdílový hráč udělám tu play, kterou by nikdy nejudal. A teď si vemte, jak jinak by se tahle ta hra vyvíjela, kdybych já jsem nenajel. Ta, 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 celý, ten, celý ten diskurs té hry by byl naprosto jiný. Naprosto. Protože, co by se dělo? Tady by se takhle ostřelovali na Halldown, tady by byla is 7 SNS 5, SNS 5, proti nim by byla E5, kterou oni by farmili do kopulky, časem by se trefili, zatímco ta e by je nemohla probít, tady by to bylo celý vyrovnaný a místo toho by třeba pokračovala ta bitva tady na jedničkový linii, tady by se to rozhodlo a třeba by tady vyhrál ten jejich tým. A opravdu, ačkoliv tomu hrozně moc vás nevěří, ten jeden hráč má samozřejmě za správných podmínek. ne v každý bitvě to neplatí, jo? jsou mapy, kde nic neudátem, nebo máte špatný, tak špatnou mapu. Ale ano, v hromadě uh, situací ten jeden hráč má tu moc ovlivnit tento celý průběh té bitvy a to, že já jsem tady hrál, úplně změnilo to, co by se jinak dělo. Takže pokud ten jeden dobrý hráč, který ví, co dělá, tom na tom případě já, stojí proti někomu, kdo neví, co dělá, tak ten efekt tý sněhový koule se nabalí tak strašně rychle, že ti ostatní nemají šanci. A teďka vy si řeknete, dobře, um, ale proč tam teda ten dobrý hráč je, já jsem špatný, já nechci, aby mě farmili dobře. To je celý ten princip té hry, toho, proč je tak úspěšná, že vy nikdy nevíte, kdy tam kdo bude a nebude. Protože statisticky vzato, vy můžete mít ten pocit z mýho YouTube, že um, jako v každý hře je nějaká takováhle fucking skurvená fialka, která prostě někoho farmí a tady ten týpek v té IS7 byl hrozný chudáček, protože ani neměl určitě goldy, protože určitě neplatil právě výčin a je to prostě chudák. Ale realita a statistika je taková, že ten týpek v té potká někoho jako já jednou za 20 her. 19 ostatních her, tam nikdo takový proti němu nebude. A najednou se ukáže, že ten týpek prostě jenom neumí hrát. A je to v pořádku. Je to v pořádku, že neumí hrát. Já mu nenutím, že se to musí učit. Ale z toho potom plyne to, že pokud vy, jakožto jednotlivec, na těch konkrétních situacích na mapě a konkrétních místech nejste schopný um, jakoby. Mm, jako v angličtině se používá hold your own, nebo jako uh, pull your own way, tak se to říká všichni. Pokud, pokud nejste schopni prostě um, se zaplatit a nejste schopni uh, udržet si nějaký svůj přínos tomu týmu a tomu týmu ubližujete tím, že hrajete špatně, tak prostě a jednoduše v tom statistickém vzorku se to bude dabalovat tak, že budete postupně prohrávat všechny tyhle ty hry. Protože map, ve kterých když hrajete IS7, S100 nebo nějaký metko na klíčové pozici, nebo lajta, se kterým chcípnete, tak map, u kterých ta vaše smrt způsobí ten začátek toho dominového efektu, kde ten váš tým se bude postupně hroutit, protože vy jste umřeli, je ve hře docela hodně. Jo? A může to být Himmelsdorf a ulička smrti, může to být Ruinberg a tam ten, ten roh, kde se fajtí heavy, může to být Procho, kde umřete s Lightem, když uděláte chybu a teda a teda. Ve hře je prostě X map, který častokrát nenutně záleží jako celý na... Hře jednoho hráče, ale ten jeden hráč může spustit ten efekt. Stačí, když v tom nepřátelském týmu to nikdo nepokazí. A ta hra takhle vždycky byla designovaná. Vždycky. A jediný co, tak to, že je to teďka rychlejší a trvá to prostě kratší dobu, je daný prostě tím, že ty tanky jsou exponenciálně lepší, než, než byly uh, x let zpátky. A já jenom doporučuji, tohleto video pravděpodobně si pouští spíš ti, co vodko hrajou, než ti co nehrajou. A možná, že jenom ti to taky dokoukali až sem, a je nějaký ten můj uh, můj klasický uh, pro, tady ten proslov. Tak já vám doporučuji uh, se s letím smířit, Protože tohle to nepůjde pryč už jenom proto, jak, jak jsem říkal, to, to, ten design té hry ne, nemůže nějakým způsobem zaručit. Žádným způsobem nemůže zaručit, aby ty bitvy byly vyrovnané. To prostě nejde, protože. Je tam random skill hráčů. Random hráči sedí v random tancích. Um když bude unikum na této mapě v osmičce uh, a druhý unikum v desíce, tak ten se v té desíce stejně vyhraje. A pokud by to mělo balancovat, takže já jakožto Unikum, uh, budu čekat na druhýho unikuma, který bude mít zrovna ten stejný tank um, nebo podobný tank, aby nás to odlo proti sobě, tak já budu čekat na bitvu pět minut. Jo? Se vám pěkně na nějaký vaše fucking tanky vyseru, Jestli budu čekat na hru pět minut, abych čekal na další unikuma. A ještě k tomu by to stejně muselo balancovat i nějakou totální opice, kterou máte v týmu vy, aby i proti byla opice. Jo? Um, většina hráčů nejsou opice, oni, oni, prostě jenom neví, co dělají, ale pak tady máte lidi, kteří mají třeba 200 venko. Um, a i ty by čekali hrozně dlouho na bitvu. Takže co já doporučuju, je smířit se s tím, že tenhle ten fenomén se nestratí. A naopak se mu adaptovat. Jo, um, jo já to naprosto akceptuju, hromada lidí tam psala, že kvůli tomu jste vodku přestali hrát. Fair, fair. Ne, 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 ne jakoby nikomu to, nikomu to neberu, ale pokud se rád nepřestali, tak tohle to, že ty bitvy jsou jakoby jednostranný, tak musíte brát tak, že to je prostě součást toho. A jak nejlíp proti tomu bojovat, je váš individuální výkon, Abyste hráli co nejlíp. A častokrát to nestačí. Ani mě to nestačí. Já taky třetinu her prohraju. Um, a to bych řekl, že třeba v 90 až v 95% her udělám to, co mám. Stačí se podívat na staty, kolikrát já jsem schopný přestřílet s nějakým svoje HP. Bývá to něco kolem 90% her, mám přestřílený svoje HP. A přesto třetinu her prohraju. Jasně, Určitě, někdy to nejde, taky mám týmy, kde prohrajou 15-1, ale pokud máte takový tým, tak jediné, co se můžete soustředit je, co udáte vy sami, to, to je všechno, na čem záleží a to, že jste prohráli 15-1 je prostě fuk, jdete hrát další hru a potom zase musíte se adaptovat tomu, když jste v tom výherním týmu a musíte tlačit a musíte být proaktivní a pokud jste jedni z těch, který nadávají na to, že uh, jsou jednostranné bitvy, tak jste velmi pravděpodobně hráč TDček. Protože pokud byste nebyli hráči TDček, tak, tak, ať už jste v proherním týmu nebo jste ve výherním týmu, tak pokud budete číst tu hru a budete ji hrát správně, budete ji hrát s Hevinou nebo ji budete hrát s Metkem, tak v takovém momentě vy se dokážete s tím týmem posouvat a tu damage si nastřílet. Kdo na tohle bude nadávat ty TD hráč, který prostě by seděl celou hru tady? Jo? Můžeme se podívat, kdo měl nejlepší a nejmenší damage tady v této bitvě. Tak. Uf, ježiš, to jsem se jak rozkecal. Tak, byla to velká ráže, nebylo to Němko, Jemko je docela těžký, já tady na tom tanku mi tam chyběla asi kily. A um, schválně, hele, podívejte se na to. Uděs, uděs 03, OK, 8 v desítkách, dobře. Uděs 03, 185 damage. Um, sučko, 780 damage. Tam je Arta, 900. Um, prostě jednoduše, pokud vás tohle štve, tenhle ten, tenhle ten uh, jako styl a tu hru stále chcete hrát. Pokud vás to štve, vás to moc, tak ji květněte, odinstalovat, test, dar, čus, uh, zrušte, odběrajte do ten zrzek. Ale pokud vás to jakoby štve, ale zároveň vás baví vodkou jako hra, tak se přizpůsobte, začněte hrát třídy tanků, který vám dovolují si k té damage a k té bitvě jako takový, k tomu zážitku, který z toho máte, který vám k tomu dovolujou si dojet. Začněte hrát heaveny, začněte hrát metka, pokud potřebujete hrát TD, začněte hrát TD jako je E4, E3, um, nevím, 268. Prostě nehrajte ty tanky, kde vy jste úplně jako bezmocní ohledně toho, co se vám Prostě děje v té hře, pak na to nemusíte nadávat, protože vy budete součástí toho, co se tam děje, a nemusí vás trápit, že vyhráte 15-5, protože u té výhry 15-5 nebo 15-4 máte 6700, jako já. A teďka se skválně řekněte, jestli já jsem v té bitvě udělal něco, co by vy jste sami nezvládl když se na tu bitvu podíváte zpětně, tak jsem neudělal skoro nic, co by bylo nějak jako hrozně těžké se naučit, nebo, nebo nic takového. Je to všechno jenom v hlavě, je to jenom všechno v hlavě, to, co si kolem vás děje a jak se na to adaptujete, je jenom tady. Samozřejmě neříkám, že to takhle máte všichni, to mluvím jenom k těm lidem, co to co a trošku reagují na ty komentáře u tomto videa. A teď už možná jsem si ten čas uh, tak rozkecal, že už je zbytečný to další video. <laughs> tak to nebylo do mě moc chytrý. A tak třeba jste si z toho někdo něco vzal, já tady sdílím to, jak to vnímám já. Souhlasit samozřejmě se mnou nemusíte. Um, pokud nesouhlasíte, tak uh, go for it, rád se s vámi o tom popovídám. Když jste to doposlouchali až sem, tak vám děkuji za sledování a budu se na vás těšit u dalšího videa. Mějte se a čus.